smrťák zabiják. Už táhle smrťák zabiják. Už zabiják táhne na hrbaté koni a na tom koni kosti jenom zvoní. A bá, a bá, uvíma plesnivá a kosti a těma on nás hostí jak černý mrak. Čas na rakev a krví od pusta pole vrví. Nám je už hej, už s námi máme zubatej, už s námi máme zubatej, už zubatej stáhne na svém černém koni a na tom koni jenom kosti zvoní. A těma on nás hostí, nám je už hej. Už s námi táhne zubatej, už s námi táhne zubatej. Myslím si, že bychom měli dát jasný signál, že taková hnutí u nás, takovéto strany v našem systému nemají místo. Minister vnitra Martin Pecina, děkujeme vám za rozhovor. Naschledanou. Díky, naschledanou.